Hi everyone, I'm Teresa and welcome to my channel. Today you're gonna learn how Czechs welcome spring. We're gonna travel to two Czech villages where the locals will tell us about these customs. So let's get started. Teď jsme ve vesnici Týnčany. Muži nesou strom, který uřízli v lese. To je Majka. A co je Majka? To je ořezaný strom, dekorovaný růžemi, páborky a tady dole dělají svobodné ženy věnec a má také páborky a růže, různě barevné. Na vesnici je tradice, že strom připraví kluci a ozdobí ho nejlépe svobodné holky, které se chtějí vdát. No, dejme tomu. A proč vůbec existuje tahle tradice? Aby se chlapi mohli opít. Verčo, proč opravdu existuje tahle tradice? Staví se posledního dubna a je to k příležitosti 1. máje. A je to zároveň jako v Jakubo-Filipskou noc, kdy se pálí čarodějnice. Pálení čarodějnic. Čarodějnice? Čarodějnice se pálí většinou na kopci. Vidíme později. Ženy to tedy nadekorují a pak přijdou nejsilnější muži z vesnice a ty to postaví na návsi. Ano. Co je náves? Náves, to je takové centrum vesnice. Dobře řečeno. Ano, centrum ano, vesnice. Přesně tak. Dobře. Náves je to tady v Týnčanech, to je malá vesnice. U nás v Krásné hoře je to náměstí, protože jsme větší vesnice. Marku, jak dlouho je Majka na návsi? Tak Majka podle tradice by měla na návsi být zhruba měsíc. Nicméně realita je taková, že Majka je tady 3 a více měsíců. Jsou to vždy muži, je to mužská tradice. Muži staví Majku, ženy zdobí Majku. Když se Majka postaví, muži hlídají Majku celou noc. Mm-hmm. Samozřejmě v tom figuruje spoustu alkoholu. Jde tam o to, že během té doby se může stát to, že vám ji někdo pokácí, uřízne. Ať už nahoře, samozřejmě většinou se zaměřují na spodek, ale účel je vždycky stejný, jde o to, aby se Majka uhlídala až do ranní hodin. Protože někdo jiný z jiné vesnice může zničit Majku. Přesně tak. Jde o to, že může být jakkoliv poškozená, uříznutá a potom už se to odvíjí na tu tradici, která je odezdání těch žen, i když tak už to dávno nefunguje tohle. Jde o to, že pokud ti uříznou, tak by všechny ženy z vesnice měly být odezdány těm mužům, kterým se povedlo tu Majku pokácet. Tak zní tradice, nicméně samozřejmě už se to nedodržuje a je už to už jenom taková naše zvyklost, řekl bych. Ty jsi někdy řezal jinou Majku? Nebo jsi vždy hlídal Majku? Majku jsem i hlídal, i jsem Majku řezal. A to asi konkrétně ve 3 případech a jde o vesnice tady okolo. Nerad bych zmiňoval konkrétní vesnice, jelikož by se to mohlo vymstit. Tak děkuju za rozhovor, Marku, a děkuju za vysvětlení. Já děkuju. By the way, I really hope that you're enjoying this video. If you want to take it up a notch, feel free to download my interactive worksheet, where you can practice this video with a transcription, translation, interactive listening exercises and quizzes. Join my Patreon and support my efforts. The link is down in the description box. Teď jedeme do vesnice, která se jmenuje Krásná hora nad Vltavou. Lidé z vesnice jdou společně na kopec, kde se budou pálit čarodějnice. Děti připravili čarodějnici, která stojí na hranici. Kluci zapalují hranici.
hoří oheň a čarodějnice se pálí. Verčo, proč pálíme čarodějnice? Je to tradice, která pochází z dřívějších dob, kdy se věřilo, že jsou u nás reálné čarodějnice a říkalo se, že poslední dubnovou noc mají čarodějnice největší moc, proto se lidé rozhodli pálit hranici, kde symbolicky upálili čarodějnici, aby jejich moc znemožnili. V dálce můžeš vidět, jak v okolí hoří další ohně. Na každé vesnické akci si musíte dát pivo. Na náměstí v Krásné hoře muži staví májku. Po necelé hodině májka stojí rovně. Májka přežila do rána bez poškození. Poslední dubnový den se staví májka a pálí se čarodějnice. A co děláme na 1. máje? 1. máj je svátek práce a za socialismu se tento svátek hodně slavil. Ale dnes pro moji generaci je to svátek jara a lásky. Podle české tradice si lidé dávají pusu, to je neformální slovo, nebo polibek, to je formální slovo, pod rozkvetlou třešní. Proč? Protože ženy budou celý rok krásné. That is all for today. What about you? What do you think of these traditions? What traditions do you have in your country? Let me know in the comment section. Also, feel free to share this video with your friends who might also be interested in Czech language or culture. A děkuji Markétě, Veronice, Martině a Markovi for your explanations. Thanks for watching and I will see you next week. Ciao!